Pražský hrad a Karlův most nebo Staroměstské náměstí patří mezi nejnavštěvovanější místa naší metropole. Hlavnímu městu se ale v turismu daří celkově a podle hodnocení cestovatelů je Praha jednou z nejlepších destinací na světě. V žebříčku Travel's Choice 2019 portálu TripAdvisor se Praha v celosvětovém měřítku umístila na 11. místě a v evropském žebříčku na místě 7. Lépe než Praha dopadla například Paříž, Londýn nebo Řím, ale naopak Praha předčila Vídeň, Berlín nebo New York. Jsme rádi, že hlavní město České republiky je světově oblíbené, což právě toto umístění dokládá. Samozřejmě i s velkým turistickým ruchem, ale jsou spojená určitá negativa, nicméně my se snažíme ten turistický ruch rozložit do celého hlavního města, tak aby lidé navštěvovali nejen centrum města, ale i například Vyšehrad, který je často bohužel opomíjený. Turisté si v Praze užívají jak atmosféru, tak i vysokou úroveň nabízených služeb. Podle námi oslovených turistů je centrum města a jeho prostředí nenapodobitelné. Jsem tu první den a ještě jsem se nedostal do Starého města, ale mám opravdu rád tenhle most, protože tady je dobrá muzika, zajímaví umělci a pěkné památky. The good art and also the monuments. Oh, I love it. This is my second trip to. Miluji to tady. Je to podruhé, co jsem v Praze. Poprvé jsem tady byla už před 10 lety. Miluji Staré město. Ta atmosféra tady je překrásná. Old part of the city. It's a very beautiful place. The castle. Hrad a tenhle most je skvělý, jak tady chodí lidé a každý je úplně jiný. Umění, muzika, užívám si to tady. Hlavní město má mnohá nej. Jsme jedním z nejbezpečnějších měst na světě, máme jednu z nejhezčích zoologických zahrad na světě a máme také jednu z nejlepších městských hromadných doprav na světě. To jsou určitě faktory, které hrají velkou roli v tom, že hlavní město Praha je ve světě oblíbené. Praha stále více láká například fanoušky kultury nebo aktivní sportovce. Pro obě skupiny se totiž v hlavním městě pořádá řada akcí. Lukáš Kubát, Televize Praha.